Takže teďka si tady. Musím dělat crafting table. Dám si sticky. Udělám si krumpáč. A jo. Si vytěžím nějaký. Ty vogel, mě to fakt štve. Ani jsem si jako blbec neuložil hru, že jo? Takže si budu vždycky muset vracet. Protože já si vždycky spawnu tam někde. Vpr. Jediný má jídlo. Tady natěžím. No, to tady to mě fakt štve, ten díl bude krátký určitě. To musím zpamatovat. No, to asi ukončím, tyjo. Ne, neukončím to, ale. Štěl mě to! Tak to nebude jako zase normální díl, bude to zase začátek, že jo? Blbej začátek, nenávidím začátky. Stejně jsem tam nic neměl. Už se vrátím domů, takže. Takže za kamerou si natěžím dřevo, protože jinak by to byl extrém nuda. V celém díle těžit dřevo. Když tak kdo chce, tak. Nebo ne, nebo. Stejně to nebudu točit. Stejně to nebudu točit, takže. Takže, oh. Takže jak se tam mám dostat? Jedna, dva, takže. Asi už čus, protože tady to fakt. Jo, sám jsem do mě a nemám u sebe žádný věci. První, co si teď udělám, si teď udělám bednu. Uložím si tam všechny tady ty věci. Takže už bych se mohl rozloučit, takže. Takže jaké pozdrav třeba.
Zdarec, ne, pingol, nebo nevím, to je prostě jedno, takže čus.